trubíčka, usmívá se spodlíček, zahraje si na honinou, nevadí mu sníh a mráz, o čem se mu zdálo ve snu, neuhádne nikdo z vás. Napije se mléka z misky, poslechne si kolátku, to ví jenom máma kočka, o čem se zdá koťátku. Milí občánci, vážení rodiče, vážení hosté, je mi velkou ctí, že vás a vaše blízké mohu přivítat na Semelské radnici v den, který je pro vás jistě slavnostní a nevšední. Přivítáme vaše miminko mezi občany města Semily. Dovolte mi vám poděkovat, že jste dnes přijali naše pozvání a podělíte se o tu krásnou radost a štěstí, které vás potkalo. Narození nového člena rodiny je tou největší radostí v lidském životě. Děti nám přináší lásku, štěstí, jiný pohled na svět, ale také starosti. Dávají smysl našim životům. Držíte v náručí to nejcennější, co v životě můžete získat. Děťátko, které je vaší budoucností. Neuplyne mnoho času a budete své dítě doprovázet poprvé do školky, stanou se z nich prvňáčci. Budete se na ně s láskou dívat a držet palce na první besídce, psát domácí úkoly. A co teprve taneční a první lásky? Budete doprovázet své děťátko na cestě životem? Budete jej ochraňovat, podporovat a milovat? Na vás je ten přetěžký, ale nádherný úkol vychovat z nich dospělého člověka. K tomuto úkolu patří také to, abyste mu vytvořili podmínky, které z něho stvoří člověka krásného nejen navenek, ale i uvnitř. Narodilo se vám překrásné bezbrané děťátko, pro které jste celým světem. Už nejste na světě jen sami za sebe, ale také pro své dítě. Obohatí váš život a naplní jej láskou a něhou, ale také starostmi a odpovědností. Vaše dítě je vaším štěstím a já vám přeji, aby se vám podařilo vytvořit mu domov šťastný, který pro něj bude vždy jistotou, oporou, kam se budete v dospělosti vracet. Připomínejte si každý den své štěstí. Vše, co vložíte do svého potomka, vám bude také vracet. Za město Semily, jehož občanem se vaše děťátko stalo, se vynasnažíme, aby se vám tu dobře žilo a naše město bylo pro celou vaši rodinou příjemným místem pro život. Přeji vám a vašim malým potomkům hodně zdraví, štěstí, krásných chvil, které tvoří mozaiku života a do budoucna hodně úspěchů. Dovolte, abych tímto přijala vaše děti mezi občany města Semily. Thank you.
Thank you.